Jenom mi se ještě musím upravit. Kdo sakra dělal tu uniformu? Kluci písek. To je šílený. Tolik pásků jste magoři? Ilion. Ale ty brýle jsou fešácké. Miluju je. Hrozně moc je miluju. Úplně nejvíc ze všech. Úplně. Co si to udělala s uniformou? Ty jsi zbláznia! Ty jsi zničila! Kde jsou pravy? Ty jsi tuto? Co tam dělají samsoury? Vždyť je to fešácké, prosím tě. A kde je kabát? Myslíš tento? Ach jo, co se to propadlo do Backrooms? Hlavně teď je nutné, abys došla na jedno specifické místo. A vybrat nájem. Nájem? Tak, 2 mapy musím mít přes posezení. Zajímavé. A pak jít přes karaoke. Oh my god, to je fešácký tady. Ty arty tam. Mega. Ok. Musím jít. Musím dál. Tak jdeme. Ještě proudit přes Backrooms. A teďkom, jakou chodbou mám to opravdu jít? Tak se musím podívat na tu mapu. Kam mě to vede? Už mám docela strach, už se docela bojím. Tak jo, tak asi musím jít normálně a budu asi pořád rovně. Vidím to v té mapě, že bych měla jít rovně, takže jdeme rovně. Počkej. To jsou záchody. Co to? Toalety? To si dělá ze mě ten ektoplazmický papouch za ně srandu? Jak na záchody vybírat na posrané nájemné? To si ze mě musel vystřelit. A já jsem se nechala napálit! Uškrtím ho. Zničím ho. Ne, počkat. Vysaju ho. Vysavače! Jak správný Ghostbuster!
My style is ridiculous. Give me the bum bum bum, yes, yes. Give me the bum bum.